přátelé dobrého vína. Mé jméno je Petr Kadlec a vítám vás ve vinařství Petra Kadlece z Čejči. Do soutěže To si vypijeme jsme se rozhodli věnovat naše nejúspěšnější víno, a to je Dolfender ročníku 2018. Náš Dolfender se vyznačuje krásnou ingoustovou barvou, ve vůni krásné ovocité tóny a plnou chutí. Já osobně doporučuji náš Dolfender kombinovat s hořkou čokoládou. Děkuji, že podporujete moravská vína a budete nás sledovat na našich sociálních sítích Vína od Petra Kadlece. Těším se brzy na shledanou a na zdraví.